Jenom mám na peta, takže já si koupím peta. Co mi padne? Co to je? Čus, já jsem Šuvrinka a dneska tady máme další simulátor s Martinem. Ahoj. A dneska tady máme Destruction Simulator. Dneska budeme hodně ničit, budu tady samý ta TNTčka, všechno možný, bude to opravdu zajímavý, už jsem se na to koukal podrobněji trošku. Trošku jsem to zkoušel, zároveň tady máme i pety, takže bude sranda, ty kráso. Bude to hodně zajímavý, nicméně, bude to teda fungovat v tom, jo, Martin Ubajca. Bude to fungovat v podstatě tak, že my budeme ničit různý tady stavby. Máme tady tři zóny, máme tady miny, máme tam nějakou sportovní závodní dráhu a tam máme přístav. A v podstatě každou tu zónu zase samozřejmě si musíme zase odemknout, jako to bylo minule v Mining Simulatoru. A v té zóně prostě jednou, že budeme ničit TNTčkama nebo různýma prostě zbraněma, které prostě budou ničit bloky. A ty bloky, když seberem, tak za ně dostaneme coiny. A samozřejmě, jak to znáte, to ty coiny můžete kupovat na různý pety, různý další zbraně, no prostě známe to. Rovno tady můžeme dát head start the game, protože hned se nám to tady zapne, je to super, ty kráso. Pojď, Martine, jdem si koupit první základní zbraň. Jo, to si kupuje tady? Jo, tady máme základní shop, máme tady crossbow, což je teda kuše s TNTčkem, pak je tady takovýhle grenade launcher. A Martin už to hned koupil, já se taky koupím. Pak co tam máme ještě, ty kráso, počkej. Za tisícovku je teda ten granátomet, pak je tady nějaký laser, nevím co to je, exploder, jmenuje se za 10 tisíc, to je dobře. Pak je tady nějaký alien blaster za 50 tisíc, za 100 tisíc je lightning cannon. Regulárně jsem rád, že ty věci jsou jakoby už takhle vytexturovaný, jako myslím, že to máte ve 3Dčku. Jako jo, no. To je fakt hustý. Nicméně lidi, ještě před začátkem tohoto videjka, určitě nezapomeňte hodit like, pokud chcete další díl z tohoto simulátoru, tak naspojujte tam ty lajky a ti dám 1000 lajků jako minulou do Mining Simulatoru. Takže asi tak, jdeme se o toho vrnout, Martin už to tady ničí. A oh yes. Sbírá coiny, ty kráso. Oh nice, já už tam taky něco zničil. Já jsem teď to dobře odpálil. Já teďko taky, hele, počkej. Boom. Ale já jsem přišel asi na taktiku. Ty, no, ty hajzle. Ne, počkej, tady je to do červený, kde si vezmu já. Yes. Ty kráso, kolik to mám teď. Hele, počkej, já si zkusím vzít to. Zkusím jít rychle zpátky. Pojďme tady ten reset, tento resetuje typu... Ten resetuje v podstatě všechny bloky, jakoby, že prostě můžeš prostě sebrat úplně to tam, nebo tak, že... Počkej, ještě modrá, to jsme nezničili, Martine, vidíš to? O, to takhle, ono ti to bere, takhle, dobrý. To jsem si třeba vůbec jako nevšimnul, že tady ještě je modrá. Hej, já mám dokonce víc těch coinů jak Martin, nice. No ty jsi zničil teď vlastně docela masivní věc, no. No právě, díky bohu za to. Ale hodíme reset. Za chviličku bychom si možná mohli koupit peta nějaký, jo, oba dva, protože chvíli mě to prachy. To by jako my už teď 100% budeme mít na to prachy. Jo no, počkej, toto taky zničím. O tom nepochybě. Tady tu modrou věcičku, ta se hodí jak svin, ty kráso, když to zničíte, yes. Takových prachů. Jinak další zóna, koukal jsem se, že další zóna stojí 2500, což teoreticky nebude jako úplně, to bude v pohodě si na to ušetřit. To nebude vůbec žádný problém. Přesně tak, nebude to žádný problém. Hele, já si ušetřím, no ne, já si ušetřit nebudu. Martine, hej, pojdem si koupit peta prostě, jdem si koupit peta. A možná bychom si mohli koupit i dynamit, v podstatě když tam máš ze zadu, máš jakoby ještě dynamit, hej. Jo, já jsem právě chtěl koupit ten dynamit, ale peta, jenom mám na peta, takže já si koupím peta, co mi padne? Oh! Co to je? Kámo? Creeper se slovešníkem! Ne slovešníkem, se slabákem. Slabákem! Kámo, počkej, ten je hustý, jak za tvou peláší, ty vole! To je mega! A mám díky němu spít? To fakt? Počkej, a co mám já z tohohle vajíčka? Oh, jo, červenýho creepera. Oh. Takže co máš? Máš taky speed? Jo, mám taky speed, jsem taky rychlejší, super. Mám speed jedničku, no. Protože když máš creepera, tak máš evidentně speed, ale ten tvůj se mi líbí daleko víc, teda bych se přiznal. No. Ten je fakt hezký. Počkej, ukaž toho tvýho. Počkej, já si koupím ještě ten dynamit. Červenýho. To je to. Oh, Jo, ten taky vypadá zajímavě. Okej, okay, vyzvět červený. No a mám nicméně, mám takhle dynamit v ruce. Protože já mám ještě v druhé ruce TNTčko. Všimnul jsi z toho? Ty máš taky, ne? A jo. To je hustý. To zase ani nevšiml třeba. Já taky ne. Okej, okay, resetovalo se na to. Jak funguje dynamit?
na Ferrari řeknu, že dynamit funguje celkem nic moc, jako má malý rozsah, ale za to můžeš ho rychleji zházet. Což je zase dobrý, to je jako jo, no. Můžeš to házet rychleji zdaleko. Takže v podstatě rychleji všech to zničíš a... Můžeš teda... rychleji vydělávat. Ale pozor, pozor, počkej, to je novinka. S tímhle tím dynamitem, všimni si toho, nemůžeš ničit ty, nahoře ty půl bloky. Nebo tobě to jde? Mně to nejde. Tím, no, tím dynamitem to nejde právě. To je hustý. V podstatě díky tomuhle tomu nemůžeš, to je jako taková... Tak hej, prostě udělat jako hej, ten creeper za mnou. Ježišmarja, to je top. Hej, ale počkej, Martine. Ono no. Tam vlastně, ona tam není, ten daycare tam není, že jo, na ty pety? Tentokrát. Podle mě ne. Takže to je novinka. Takže počkej, my ty pety teda tím pádem neustále budeme mít teďko za zadkem. No tady to teoreticky nevadí. Jako nevadí, no to je pravda. To je pravda, tady to nevadí, protože když tak odbouchnou, že jo. Prostě tak. Nech to. Seberem to všichni. A my jsme stejný ten tvůj tak. Boha, ten creeper, kámo, s tím slabákem, ten je top. Ten je top, ten se mi fakt líbí jak svin. Možná bychom si... Jo, ten se mi hodně líbí, no. Mohli bychom si koupit možná dalšího peta, co ty na to, Martine? No ty máš na to prach, já ne. Nepravda. Já počkej, já potřebuji jídlo, já už nemám hunger vůbec a umírám na to. Což je teda pěkně špatný. Počkej, to zničím. Jo, dobrý, ještě nějaký další coiny bonusový. Hodíme tam reset rychle, ať se nám to mezi tím resetuje. Jo, a to jsem vám vlastně neřekl, lidi, že v podstatě tuhletu hru vyhraje ten, kdo si ušetří 500 tisíc a získá tady tuhletu korunu. Koupí si v podstatě. Hej, jak tam Martin ještě to, co tam začal lootovat, ne všechno, ne? Já si vezmu banán. Ez. Dobré. Ok, tak koupíme teda další vajco. A uvidíme, co z toho dostanu. Ať je to něco dobrýho. Vím, že by tam měl být pet, který vám dá dokonce magnet. Já mám slimáka! A ten mi dává luck. Hej, Martine, mám slimáka, oh, nice. co dává luck. I když tady, co vůbec může znamenat ten luck? Vůbec nevím. Či to zničíš jako více? Nebo dostaneš možná více peněz? Teoreticky, počkej, já se ho jdu koupit taky. Jo, já jsem si teďko dal tady reset, aby se to zase zresetovalo, takže... Asi tak, ukáž. Hele, je to možný, že dostanu více peněz. Třeba tady z dvou bloků, no he, ale jo. Vypadá to asi tak. Co jsi dostal schválně? Povídej. Ještě jim banán. Ještě jíš banán, já už myslím, že tam otvíráš, jaj. Teď otevírám. Ok, já to vlastně teďko slyším, no. A dostal jsem dalšího creepera. Jaj, tak to je na prd. Jaký na prd, že vám to furt dává jakoby i ty stejné věci, když už jste si to koupili? Občas. No počkej, není tady ten daycare? No není, no. Bohužel ten daycare tam není, no, co jsme měli minule. To by se celkem hodilo, no. Že by se tam no přesně tak. Dávat. Hele, musím ti říct, že na 100% to dává více peněz. Čuš na to, já mám tisícovku. Ty vole. Počkej, co to máš? Ty jsi ten druhý creeper pejdej, jak nějaká holka. No, s vlasama. Počkej, kámo, počkej, uděláme luxusní fotku, počkej, pojď sem. Nech je takhle, ať jsou vedle sebe, já potřebuji, aby byli vedle sebe. Uděláme rodinku creeperovskou nějakou, hej. To by mohlo nějak jít dohromady dát, ne? Počkej, jak je k sobě... Počkej, já se zkusím... Jak to prostě musíme dát dohromady, aby holka s klukem byly... Ježišma. Ne, uděláme to až po videjku, kašlema to lidi. Tohle je na dlouho. Hele, já mám tisícovku, takže bych si koupil teda lepší zbraň. Počkej, co tady máme teda za... To je za těch 100 tisíc, to dáčko nechci. Tady za tisícovku je teda granátomet. To bych teoreticky mohl si koupit, anebo se na to vykašlu. A radši si koupím spíš nějakýho novýho peta. Kolik stojí ten pet? 2000. Hele, pojď Martine, nebudem kupovat granátomet. Granátomet koupíme až příště, co to je? Kámo, já mám item magnet. Mám magnet. Cože? Já mám golema. Pojď se podívat. Počkej. Ten je luxusní jak svin. Šum na něj, Pojď. Čurá něj! Hle, to je golem? Jo, to je golem na féra prostě. Ten je dobře, ale luxusní, jej.
Ty vole. A on mi dává magnet, čuč, aj ten magnet. Já prostě můžu tím pádem vyzbírat všechny bloky, co jsou v nejbližším místě. OK. No počkej, ale hele, ty seš nějak trošku víc OP, ne? Ale, koupil jsem si tady dalšího šneka, ale to je zase na lak, takže ten vlastně v podstatě nemusím mít. Já nevím, jestli ty pety si mám brát nebo ne. Co, Martine? Chceš ho? Kodně. Ale je zelený. No, to je právě na lak. No teď jsi ho sebral. Počkej, ale on to jde za mnou! On to jde za mnou! Pojď, jdi to se mnou! Počkej, hop, vem to. Ne, on to na Fera nejde k tobě. On to je prostě ke mně, že to fakt patří mně. OK. Tak jako sorry, to bych fakt jako nečekal, že to je takhle udělaný. Ale uvidím, co mi padne. Co to máš? Ty máš včelku? WTF? Ale mám taky asi magnet. Taky? Máš magnet v ruce? Jo. Ty hajzláte, protože já potřebuju to banán. Ne, ono stačí vlastně, aby to... Jo, stačí... To, co zničíš, tak se tobě automaticky dá do inventáře, chápe to dobře. Vypadá to tak. Nice. OK, no tak, ale tak... Ne, počkej, ale ty to... Jo, dalo se ti to do inventáře. Jo, automaticky... Proto kámo, víš jak já mám ten magnet, tak já jsem vyhodil právě ten item scroll a ono se mi to automaticky hodilo do inventáře, že jo? Jasný no. Prostě šlo to rovnou za mnou, jako přesně teď. Hej, tak ale to je dobrá věc, jak sviň. Na Fera to se mi líbí. Jako jo, no. Ještě auto, ne, ty jsi to zničil dřív. To se mi fakt jako líbí. OK, hele, já se jdu koupit zase banán, protože už jsem zase úplně totálně na mizině s jídlem. A to se mi jako celkem moc nelíbí. Ale... Tak já si jenom rychle dojdu pro to, já to tady rychle zresetuju. Já bych ještě nejradši nakoupil dneska ty pety všechny, protože přece jenom, že bychom jako příště už jakoby kupovali jenom ty uncommon pety, anebo ty rare eggy, víš co, prostě. I když já už mám vlastně všechny ty pety, my už máme magnet, no, luck a speed. No mně stačí jenom ten luck, ale se mi nemohlo dát. No jasně. Tak to zkus když tak koupit, koukám, ty už máš přes 500, takže to koup. Já jsem si nakoupil to jídlo, takže aspoň něco tohle. Zkus to schválně nakoupit, nějakýho toho peta a uvidíš, co třeba schválně dostaneš. Počkej, bum. Pojď, šneka. Šneka? Ej! Co máš, šneka? Šneka. Nice, takže tím pádem máme oba dva všechny ty první počáteční perky, které vlastně my potřebujeme. Čekáme, než si to zresetuje zase. Ono to většinou chviličku prostě trvá, což je teda pěkně na prd. Sakra, ty hajzl. Martin mi to tady ničí. Dobré. Ještě pojď, nice. Jako v podstatě v té druhé zóně bude daleko více místa, takže tam no budeme... jako to 100 pro tohle, tady je to moc malý. Je to právě celkem dost malý, no, což je docela jaký na prd, no. A tak nevadí, prostě je to počáteční. Hej, počkej! Zase mi to, nebo když hážu dynamitem, tak ty věci jdou tobě. No fakt. Nebo ono mi to tady lítá prostě na Féra kolem tebe a on to jde k tobě, co? Ne, podle mě je to magnet na to, jako kdo má nejblíž ty věci. Myslíš? Počkej, zkus jít tam k tomu. No, tomu bagru. No. Teď ho zničím. Počkej. To bych se musel trefit. Počkej. Zkus to. Ne, dostáváš to ty. Aha. Hele, tak to je dobrý, že vlastně ničíš rychleji, ale ty bloky nejdou tobě. Ale tak proč jdou ty věci, když já dám dynamitem, tak proč to jde tobě, do háje? To mi jako v celku vysvětli, jako. Počkej, já možná ten magnet neměl za play. No to je teoreticky pravda, že pokud jsi to neměl zaplít, tak to seš pěkný idiot, no. Je to možný, ty kráso. No počkej, teďko taky ty, já to mám zaplít a ne, jde něco ke mně. Hele, mám to v tom trošičku bordel, protože já mám skoro 2000, ty kráso. Takže jde to ke mně. Reálně to šlo ke mně, ale... A teďko dynamit jde k Martinovi. Proč ten dynamit je tak baglej? To je pěkně na prd, hej. Hej, ale ta včelka za tebou jak lítá, tak to je hustý. Jo no. To se mi hodně líbí. Ale nemusíme čekat na 1.15. To je pravda, už revoluce máme včelky. Revoluce není.
máme včelky v Minecraftu již dnes. OK, hej, já si myslím, že si s Martinem teďko ušetříme 2500 oba, aby jsme si ušetřili teda na tu novou zónu. A potom bychom si teda asi koupili jakoby už asi novou zónu, kterou bychom teda jakoby asi hráli až příště. Teoreticky, počkej. No. Kolik to stojí teda 2500? No tak teoreticky my bychom mohli se rozdělit, že to vlastně já bych ti poslal třeba 750. Ne, 750. A když to by vlastně teoreticky šlo, to by mohlo být fajn, ty krás, protože vlastně nemusíme. 1250, počkej. Nemusíme grindit v podstatě. No my si to můžeme, a máme vlastně stejný to. OK, tak mi to pošli. Tak a kup to. OK, dobré. No, dobře, jdeme to teda koupit, ale koupíme to až příště. Přesně tak. Musíme to prostě udělat na příště, lidi. Tygras, hej, ale musím říct, že tě baví, že to. Je to dobrý, prostě klasický simulátor. Příště budeme otvírat i zároveň ty Uncommon Petty, neumím mluvit. A možná si i otevřeme i nějaký ten epic egg, uvidíme ještě, jak to dopadne, podle toho, kolik budu mít peněz, přece jenom stojí to docela dost, že jo? Jo! Co? Jo, protože já říkám, proč sakra tady najednou ho něco fláká. Dobré, hele, lidi, tak to dneska ukončím, doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like a my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování z Destruction Simulatoru. Tak jo, mějte se, čus! Ahoj!